Druhou část prázdninové akce tvořila ukázka činnosti členů oddílu capoeiry. Je to brazilské bojové umění, které v sobě kombinuje prvky tance, hudby a akrobacie. A dozadu, tu druhou. Tu druhou. Karty dopředu. My jsme se pokusili předvést capoeiru, znamená brazilské bojové umění, nějaké základy, spíš takové seznámení vůbec s tím brazilským sportem. Od kolika let, dejme tomu, můžou děti začít tady s tím? Děti, v podstatě tam není žádné omezení, od 4-5, jakmile začnou rozumět. Kolik lidí tady u nás v republice se tomu věnuje? Skupin jako takový, my jsme grupu Capoeira Candeas, existují ještě další skupiny. Naše skupina má asi 160 členů celorepublikově, to znamená hlavní skupina je v Praze, pak je vlastně největší skupina v Ostravě a odnož tady v Třinci, druhá skupina je vlastně v Brně a v Kopřivnici. Třinecký oddíl capoeiry při DDM funguje teprve rok. Máme takovém 15 členů a scházíme se jednou týdně, v pátky večer od 7 hodin do asi 9. Oddíl bere i děti pod 15 let. Tréninky jsou ale fyzicky náročnější. Chodí starší děti, tím pádem ten trénink je přizpůsobený spíš těm starším a ty mladší to spíš přestane bavit časem, ale nebrání se to ani tím mladíčkům. Mně se to líbilo, i když to bylo trošku jako zajímavé. Jak tobě se líbila tady ta capoeira? Bylo to dobré a chtěla bych tu chodit. Jo, líbilo. Je to pěkné. Uvažujete o tom třeba, že byste ho začali? No, jo. Přihlásit se do třineckého oddílu capoeiry bude možné v rámci kroužků DDM.